Milí posluchači, situace počátku roku 2021 neumožňuje obvyklou prezenční výuku a osobní kontakty studujících a přednášejících. Vedení Univerzit třetího věku v České republice se z iniciativy Asociace Univerzit třetího věku České republiky domluvilo na spolupráci a každý člen přislíbil natočení jedné přednášky, která přiblíží to nejzajímavější z dané univerzity. Uchopili jsme tedy tuto nepříjemnou situaci jako výzvu, která nás motivuje k vytvoření něčeho nového, trvanlivého a pestrého, co vám, posluchačům, přiblíží nabídku ostatních univerzit třetího věku a seznámí vás s obory, kterými se jednotlivé univerzity profilují. Asociace univerzit třetího věku České republiky sdružuje všechny univerzity třetího věku v České republice. Jejím cílem je aktivizovat seniory vzdělávací činností, podporovat jejich společenské vazby a přispívat k dobré kvalitě jejich života. Dámy a pánové, dobrý den. V tomto semestru, tedy letním semestru, se budeme zabývat americkou literaturou druhé poloviny 20. století. Dalo by se jednoduše říct, že ten společenský vývoj, politický a společenský vývoj 50. let, tedy na počátku toho období, kterým se budeme zabývat, došlo k takovému vývoji od konformity na počátku takové té společenské jednoty k něčemu, co Američané nazývají counterculture, a my bychom tedy to mohli nazvat třeba druhou kulturou nebo dissentem. Prostě během 50. let se začínají ozývat hlasy, které jsou zcela v nesouladu s takovým tím politickým étosem, který Amerika znala právě po druhé světové válce a během počátku 50. let. Já bych toto období charakterizoval básní Allena Ginsberga, což je typický básník disentu. Tato báseň byla zveřejněna nebo přečtena veřejně v polovině 50. let. Viděl jsem nejlepší hlavy své generace zničené šílenstvím, hystericky obnažené a ohladu, plekoucí se zasvítání černožskými ulicemi a vztekle schánějící dávku drogy, hipstery s andělskými hlavami, celé žhavé po prastarém nebeském kontaktu s hvězdným dynamem ve strojovně noci, kteří v bídě a v hadrech a se zapadlýma očima a podnapilí vysedávali a kouřili v nadpřirozené temnotě bytů se studenou vodou, vznášeli se přitom nad vrcholky velkoměst a kontemplovali očezu. A teď bychom se od literatury vrátili k tomu politickému vývoji 50. let. Charakterizovala ho nejprve taková vlna euforie ve Spojených státech, protože Spojené státy porazily především tedy Japonsko, Německo také, ale především Japonsko. Japonsko kapitulovalo, protože na ně Spojené státy v roce 45 nakonec schodily dvě atomové bomby. A na nějaký čas se staly právě majiteli této zbraně a zároveň tedy, dá se říct, světovou velmocí číslo jedna. To ovšem nemělo dlouhého trvání, protože už koncem 40. let
přesně řečeno v roce 1949, Sovětský svaz odpálil svou první atomovou zbraň a v Číně se zmocnil vlády Mao Tse-tung, který zvítězil nad jednotkami podporovanými právě Spojenými státy a vedenými Chiang Kai-shekem. Takže v této chvíli, na začátku 50. let, se Spojené státy ocitly tváří v tvář velkému sdružení nebo konglomerátu dvou států, Sovětskému svazu a Číny. A to bylo samo o sobě prostě pro Spojené státy děsivé. A zároveň tedy v Americe začalo vyšetřování toho, kdo vlastně toto způsobil. A to vyšetřování bylo dvojí, protože na jedné straně se vyšetřovalo, kdo prodal nebo předal Rusům tajemství výroby atomové zbraně. A to se tedy točilo především kolem vědců, jako například Rosenbergovi, kteří byli u počátku vývoje a ta americké atomové bomby. A druhá záležitost byla samozřejmě Čína, kdy se začalo vyšetřovat, kdo vlastně v ministerstvu zahraničních věcí spackal celou tu čínskou záležitost. Nutno přiznat, že teda za to američtí diplomaté za stolik nemohli, protože celá ta oblast byla samozřejmě od 30. let rozvrácena japonskou invazí. Ale přesto tedy tady v Americe kolem toho roku 1950 nastává velmi vyhraněná politická situace, kdy vláda demokratů trvá už příliš dlouho. Roosevelt nastoupil jako prezident počátkem 30. let. Amerika se za vlády demokratické strany značně liberalizovala. Stejně tak se liberalizovaly i vládní instituce, některé. A po Rooseveltovi nastoupil Harry Truman, který byl opětovně posléze zvolen tedy prezidentem. Takže dá se říct, že tady bylo nějakých 17 let v roce 1950, kdy teda republikáni už byli velice natěšení na to, že se konečně musí zmocnit vlády a vyhrát volby tedy. A dělali proto všechno možné, hlavně tedy si pro jaksi silně kritizovali současnou vládní politiku. Mezi těmi velmi hlasitými kritiky se vystoupil senátor Joseph McCarthy, který jehož osobnost, dá se říct, do určité míry charakterizovala celý ten politický zápas kolem předvolební zápas, volby se konaly v roce 52. U toho Josepha McCarthyho je velmi zajímavé to, že on vystoupil už v roce 50 s velmi, velmi razantními obviněními vůči vládě, zejména tedy vůči ministerstvu zahraničních věcí, to byla ta záležitost s Čínou. A je už při svém prvním vystoupení prohlašoval, že má prostě v ruce seznam určitého počtu lidí,
kteří jsou prostě agenty Sovětského svazu a prostě členy komunistické strany a podobně v ministerstvu zahraničních věcí. U toho McCarthyho bylo zajímavé, že za celou dobu, co on tedy byl, co on takhle působil na politické scéně, se nepotvrdilo jediné z jeho obvinění. A posléze tedy skončil velmi smutně. Já se k tomu konci ještě dostanu. Ale v roce 1952 tedy vyhráli republikáni volby na celé čáře. To znamená, získali většinu jak v dolní sněmovně, tak v senátu. A navíc tedy do Bílého domu nastoupil jejich kandidát, Vavříny ověnčený generál z druhé světové války, Dwight Eisenhower. Takže v tu chvíli tedy se politická situace ve Spojených státech razantně proměnila. Už tedy před vítězstvím republikánů vznikl výbor na vyšetřování neamerické činnosti, který se zabýval právě průnikem nežádoucích osob do amerických vládních úřadů. Souběžně s tím došlo v Koreji k občanské válce, kdy Severní Korea, která byla podporovaná Čínou, ta země byla rozdělená ještě po japonské okupaci, tak Severní Korea se pokusila obsadit Jižní Koreu a na druhé straně tedy Američané se svými spojenci se pokusili, se snažili tu Jižní Koreu bránit před útokem ze severu. Tam potom zasáhla Čína, která tam vyslala milion takzvaných dobrovolníků, kteří téměř úplně zvrátili tu vojenskou situaci v Koreji, ale přeci jenom s nasazením všech možných sil se tedy podařilo Američanům tu situaci zvrátit a dostat ji vlastně zpátky do statu quo, který trvá do dneška. Ta demilitarizovaná zóna, tam ta demarkační čára mezi prostě Jižní a Severní Koreou. Já bych jenom velmi stručně charakterizoval ten začátek 50. let za vlády republikánů, abychom si uvědomili, že ta 50. léta v Americe politicky byla určitou obdobou třeba toho, co se odehrávalo i v Československu v počátkem 50. let, i když zdaleka ne v takové míře. Ale musíte si uvědomit, že prostě nastalo hluboké prostě vládnoucí republikáni se snažili odstranit levicové a především teda případně komunistické síly nebo elementy ze všech možných vládních institucí. A k tomu právě sloužily
ty vyšetřovací výbory a potom také prostě prohlášení o loajalitě. Loajalita byla prostě základem, takže například všichni učitelé ve školách museli podepisovat prohlášení o loajalitě. A stejné čistky tedy probíhaly na univerzitách, kdy po těch prověrkách, které všude probíhaly, tak byly propouštěni univerzitní profesoři a jejich přednášky byly rušeny. Například jenom na Kalifornské univerzitě v Los Angeles, což je jedna z univerzit, nebo jedna z poboček Kalifornské univerzity, tak prostě bylo propuštěno 160 přes 160 profesorů, jejich přednášky byly zrušeny. A obdobně to vypadalo i v kulturní sféře. Byla velmi, velmi tvrdě se zasahovalo proti všem režisérům, hercům, scénáristům nebo také hlasatelům v rádiích nebo reportérům, kteří byli podezřelí z toho, že zastávali levicové názory nebo odmítli prostě to prohlášení loajality podepsat. A obdobně třeba takový činitelé nebo významní spisovatelé, kteří byli buď členy komunistické strany, jako byl například Howard Fast, ale nebo inklinovali tedy k levici, jako byl třeba zpěvák Paul Robeson nebo dramatik Arthur Miller, tak těm byly počátku 50. let zabaveny pasy, aby nemohli cestovat do zahraničí. A naopak tedy některým zahraničním spisovatelům, jako byl třeba Alberto Moravia nebo Graham Greene, kteří byli známi svou příchylností ke komunistické straně, tak bylo odmítáno vízum, aby navštívili Spojené státy. Typickým takovým symbolickým případem je osud Charlieho Chaplina, který byl v době pobytu v Evropě obviněn z příklonu ke komunistickým idejím a v roce 1953 mu nebylo dovoleno vrátit se do Spojených států, protože ministr spravedlnosti Grainery se doslova vyjádřil, že Charlie Chaplin je nechutná postavička. Toto období, které by se dalo nazvat taky honem na čarodějnice, naštěstí v Americe netrvalo příliš dlouho. A došlo k určitému zmírnění té politické represe, zejména proto, že v druhé polovině 50. let, kdy v Rusku v Sovětském svazu nastoupil Nikita Chruščov, tak dochází k určitému zmírňování napětí mezi Spojenými státy a Sovětským svazem a k určitým diplomatickým setkáním, která postupně vyvrcholila v tom, že se nakonec Chruščov s Eisenhowerem setkávají. A tady došlo například k zajímavé věci, která není příliš známa, že se Eisenhower s Chruščovem dohodli, že Rakousko bude neutrální zemí, že prostě z Rakouska odejdou všechny jednotky spojenců, jak tedy ruské,
tak americké, britské a francouzské. Takže vlastně koncem 50. let dostalo Rakousko příležitost k novému rozvoji, který ho, dá se říct, velmi kladně poznamenal, protože předtím tedy ta situace v samotném Rakousku byla dost tristní. A ovšem na druhé straně, z takového toho socioekonomického hlediska prožívají Spojené státy v 50. letech nevídané časy prosperity. A je to způsobeno především tím, že Spojené státy nebyly válkou zasaženy, když pomineme teda Havajské ostrovy, a během 40. let, v druhé polovině 40. let, se prostě výroba, která byla zaměřena na válečnou produkci, se velice rychle přesměrovala na výrobu konzumního zboží. Takže dá se říct, že počátkem 50. let dochází ve Spojených státech k obrovskému nárůstu životní úrovně, až překotnému. A zajímavé je, že právě v té době tedy existovala ještě, nebo po určitou dobu v 50. letech existovala situace, kdy otec jako živitel rodiny byl schopen ze svých příjmů, i když třeba průměrný, uživit celou rodinu. A zajímavé na tom bylo také to, že Američanům se podařilo prostě po té druhé světové válce přesvědčit americké ženy, které už tak jako během války nacházely různá zaměstnání a pracovaly, zastupovaly vlastně ty muže, kteří byli na frontách, aby se vrátili zpátky do domácnosti. A vlastně byl to takový étos určitý, že ta americká rodina, aby se zajistila teda stabilita vůbec státu, tak takovým idolem bylo, že prostě čtyři děti. Takže v těch 50. letech skutečně z určitého pohledu je tady prostě ideální americká rodina, která má domek na předměstí, manželka je šťastná doma se čtyřmi ratolestmi, má prostě všechno možné, na co si vzpomene, včetně televize, včetně všelijakých těch praček a myček nádobí a všeho možného. Prostě dá se říct rozkvět spotřební společnosti. Ale velmi záhy s tím přichází druhý faktor, protože ty americké matky s těmi dětmi na těch předměstích se začínají cítit osamělé. A vlastně taková ta celistvost té starší rodiny s těmi prarodiči a tak dále se prostě v Americe vytrácí. K tomu přichází samozřejmě ještě rozvodovost. Takže ty osamělé matky s těmi dětmi jsou často tedy opravdu osamělé. A dá se říct, že v té druhé polovině 50. let se tady objevuje element odcizení, který značně narůstá, kdy ta mladší generace přestává vyznávat idoly svých rodičů. Dochází tady
k zajímavému jevu, který charakterizoval americký sociolog David Riesman ve své knize Osamělý dav, která jejíž titul už sám od sebe hovoří o tom, co k čemu v Americe dochází. Osamělí jedinci uprostřed davu. Ale Riesman právě charakterizoval ve své knize Osamělý dav vývoj americké společnosti od vnitřně řízené k vnějškově řízené. To je velmi zajímavý pojem. Prostě v těch předchozích generacích, řekněme s počátkem vývoje kapitalismu, dochází k tomu, že mladí se přizpůsobují nebo vyplňují ideály svých rodičů, naplňují prostě představy svých rodičů. Ty budeš studovat vysokou školu, budeš tebe lékař. Tak. A ten dotyčný, že syn či dcera se pak jaksi ohlíželi přes rameno, tatínku, maminko, plním opravdu ty představy, které jste o mě měli. A tohle právě se začíná v těch 50. letech silně proměňovat s tím, že ta mladší generace těch teenagerů už se řídí vlastními hodnotami. A je důležité, aby plnili ty ideály nebo ty představy svých vrstevníků. A Riesman tohleto nazývá právě vnějškově řízenou společností. A to je, dá se říct, pro Ameriku rozhodně tedy 50., 60. a 70. let charakteristické. Další prvek, který tady jako se objevuje, je velmi důležitý celospolečensky, je vliv televize a médií, kdy z počátečního nadšení prostě dochází k takové značné deziluzi. Například z televize. Protože lidé se začnou uvědomovat, že vlastně ta realita, kterou ta televize předkládá, je realita, kterou ta televize sama vytváří. Že to není odraz skutečného světa. K tomu přispěly například televizní soutěže, které zejména teda takové ty kvízy, kdy všechny tři televizní stanice ve Spojených státech zjistili, že tohle je velmi úspěšný pořad, takže tam měli prostě vždycky jaksi v tom kvízu chytré lidi, kteří odpovídali na složité otázky. A byli za to finančně odměněni. No, to znamená, v té době třeba vznikla taková fráze v Americe, že tohle je otázka za $60 000. Skutečně to je jako prostě, kdo se dostal až na naprostý vrchol a zodpověděl tu poslední vrcholnou finální otázku, tak vyhrál těch $60 000. A vypadalo to všechno úžasně, dokud jistá frustrovaná dáma, které se nepodařilo vyhrát, šla za novináři a
sdělila jim, že teda prostě celá tahle ta záležitost těch soutěží je nahraná, že prostě ti lidé, kteří se dostávají k těm na ten vrchol a odpovídají správně i na ty poslední otázky, tak ty odpovědi dostávají předem. Že prostě jsou vlastně vybraní jako herci, aby prostě ten kvíz vyhráli s takovým jako přehledem. A tady je zajímavé to, že tedy to vzbudilo velkou bouři v médiích, že prostě teď je to všechno vlastně nakašírované, zrežírované. A ty televizní společnosti se bránily tím, že říkali, ale prosím vás, kdyby ta soutěž probíhala opravdu skutečně, tak jako podle představ těch diváků, tak by to byla hrozná otrava. My právě potřebujeme, aby to bylo takové dramatické, aby tam to napětí stoupalo. Takže oni si to prostě takhle zrežírovali. Podobně tedy došlo k tomu, že došlo ke skandálu s populárními písničkami, kdy se zjistilo, že vlastně na takové té top ten, že prostě jak bychom měli houpačku, takže vlastně ty písničky, které se ocitají na prvních místech, nejsou písničky, které by si vyvolili posluchači, ale že ve skutečnosti tomu té rozhlasové stanici ty gramofonové společnosti platí určité peníze. Dál bych se chtěl zmínit o takové, dá se říct, výrazné proměně, kterou způsobila populární hudba ve Spojených státech v druhé polovině 50. let. Určitě jste slyšeli takové ty první nahrávky rock and rollu, kde prostě to zpívají takový ty umilí pánové, prostě rock around the clock a podobně z počátku těch 50. let. Ale pak se tam najednou kolem roku 55 objevuje Elvis Presley Memphisu. A To je hrozně, hrozně zajímavý fenomén, protože Elvis Presley pocházel z velmi chudé rodiny, běložské rodiny, která žila na pomezí černošské čtvrti a on navštěvoval se svojí babičkou prostě ty černošské kostely, ty mše, tak které probíhaly podstatně jaksi dramatičtěji a za velkého spiru, tedy těch spirituálů, že jo, a dalších záležitostí. A takže tohle prostě v Elvisovi určitým způsobem zůstalo. A když se teda začal objevovat se svou miniaturní kapelou, prostě solová kytara, basa, Elvis jako doprovodná kytara a bicí a nahrávat své první písničky, tak lidé, kteří ho neviděli a slyšeli jenom ty nahrávky, tak říkali, to není možné, tohleto prostě zpívá černoch. Nám to dneska už tak nepřijde, protože my jsme o desítky let jinde, ale prostě ten Elvis Presley do té doby, během těch několika let vlastně, než ho teda v roce 58 poslala americká armáda do vojenské služby a do Německa, tak Elvis Presley byl naprosto neskutečným fenoménem, neuvěřitelně populární, který vydělával obrovské peníze, takže své mamince koupil Cadillac a tak. Byl to
Byl to prostě hoch z velmi chudých poměrů, kterému se podařilo teda prorazit na absolutní vrchol a všechno tady to, co je s Elvisem spojeno, je samozřejmě to je charakteristické pro tuhletu dobu i pro tuhletu osobnost. Ale to, co jsem chtěl jsem říct, že tady zároveň došlo k tomu, že se vlastně prolomila ta populární hudba, která byla běložská a černošská. Protože souběžně s tím vývojem tedy rasové rovnoprávnosti v 50. letech, tak došlo i k tomu, že vlastně ta hudba, kterou nahrávali černoši a byla poslouchána černochy, a hudba, kterou nahrávali běloši, tak prostě to všechno se vlastně prolnulo dohromady, dá se říct. A hlavně teda významným způsobem k tomu přispěl právě Elvis Presley. A ještě bych se teda zmínil o americké kinematografii. Tady právě, což mnoho lidí neví, došlo ke zrušení cenzury v polovině 50. let. Ta byla zavedena kolem roku 33. A právě proto, že hollywoodské společnosti točili stále odvážnější filmy. A na jedné straně katolické organizace a na druhé straně protestantské organizace se tomuto vývoji začaly bránit. Takže vytvořili vlastně cenzuru, která ty filmy, dokončené filmy, prostě cejchovala. Jestliže ten film nebyl vhodný pro celou rodinu, to znamená, aby si rodiče vzali za ruce svá dítka a dovedli je do kina, tak prostě ten film neobdržel teda to hodnocení, aby mohl být promítán ve všech kinech. Což znamenalo, že nevydělá ty peníze, které se od něho očekávaly. Tím se vlastně celá 30. a 40. léta v Americe točilo tak, aby to mohli vidět i malé děti. A do toho přišla vlna tedy francouzské a italské kinematografie. Prostě Brigitte Bardotová například ve filmu Stvořil ženu. Že? A to prostě zpočátku ty Američany naprosto šokovalo, ale pak nakonec to prostě přispělo k tomu, že aby americké filmy, nové americké filmy vlastně mohly v této evropské soutěži obstát, tak ta cenzura musela být zrušena. Takže tím způsobem se dá říct, že vlastně to byl příliv francouzských a italských filmů, které do jisté míry osvobodily americkou kinematografii. Jak už jsem říkal, v té společnosti tedy dochází k určitému úniku jistých vrstev, zejména mladých vrstev, od toho, co oni charakterizovali jako krysí závody. Tedy právě narůstala tady určitá část společnosti, zejména mladá, která se odmítala účastnit toho konzumního způsobu, toho prostě vydělávání peněz na nemovitosti, auta, zařízení domácnosti a tak dále. A tyto budeme ještě potom v
v následujících týdnech hovořit o třeba o Beat Generation, což byla určitá vrstva lidí, kteří za cenu toho, že nebudou mít kvalitní zaměstnání a nebudou tedy žít pohodlně, tak se snažili o nějakou vlastní individuální tvorbu, ať už to byla poezie, literatura, malířství, hudba a podobně. A vznikaly tady v Americe, vznikaly takové jako komunity nebo společenství prostě lidí, kterým říkáme beatnici, když oni jsou v Americe spíš označováni jako Beat Generation. Ať už třeba v Los Angeles, nebo v San Francisco, v Chicagu, nebo v New Yorku. A zajímavé je, že právě tahleta generace těch beatníků z těch 50. let je generací tvořivou. Zatímco tedy v těch 60. letech, kdy přichází další teda skupina, poměrně veliká skupina hippies, kteří se jaksi odmítají zase začlenit do té konzervativnější části společnosti, tak ty komuny těch hippies tam už vlastně o žádnou výraznou tvořivost nešlo. To už se tak jako ocitáme v 60. letech, kdy teda v Americe nastupuje do úřadu výrazně mladší prezident John Fitzgerald Kennedy a dochází na jednu stranu tedy k určitým dohodám se Sovětským svazem. Ovšem na druhé straně se vyhraňuje toto nepřátelství v kubánskou krizí, kterou tady nemáme čas se příliš zabývat. Ale především teda ten rozruch v 60. letech, ten dá se říct vygradovaný společenský zápas, charakterizovaný především teda bojem černochů za rovnoprávnost, sebou přináší prostě určité vlny násilí, takže typicky pro 60. léta John Fitzgerald Kennedy zahyne při atentátu, stejně jako třeba Martin Luther King nebo Robert Kennedy v roce 1968. Ale především tady to, co charakterizuje 60. léta do značné míry, pokud jde o americkou společnost, je vietnamská válka, do které se Spojené státy, dá se říct, do které Spojené státy zabředly po té, co bylo jasné, že teda by mohlo Vietnam, celý Vietnam a vůbec celou Indočínu by mohli ovládnout čínští komunisté. Takže Američané se všemožně snažili podporovat tedy vládu v jižním Vietnamu a to jednak teda nasazením pozemních jednotek, ale do značné míry také bombardováním severního Vietnamu, který a domnívali se, že prostě, když tedy srovnají severní Vietnam se zemí, takže dosáhnou určitého vítězství. Omyl byl samozřejmě pravdou, ale to všichni to jaksi víme. Ale tady je prostě pro to
pro tu americkou společnost je důležité si uvědomit především teda to, že je to téměř poprvé, kdy teda Američané mohou sledovat své vlastní vojáky v cizí zemi denodenně v barevné televizi v přímém přenosu. A ta vietnamská válka od samého počátku, dá se říct od roku 67, vzbuzovala ve značné části americké společnosti rozpor. Způsobila nejenom to, že tedy Lyndon Johnson jako nástupce po Kennedy nevyhrál své druhé volby a že po něm nastoupil tedy nechválně známý americký prezident Richard Nixon, ale způsobilo to prostě i to, že tady byly ty tisíce mrtvých, nebo stovky mrtvých, posléze tisíce mrtvých Američanů, které přivážela letadla zpátky do vlasti. Takže ta účast prostě v té válce zase ovlivnila teda celou jednu dekádu, dá se říct. No a kromě toho tedy k čemu ještě dochází v té společnosti je jednak sexuální revoluce, kdy tedy se zcela rozpadá takový ten americký ideál, že vlastně manželství, děti, manželská věrnost, sexuální styk před manželstvím neexistuje a podobně. Prostě to, co Evropa prožila už dávno takto, nebo rozhodně teda dříve, tak prostě Amerika prožívala v těch 60. letech. Opět tedy za hojné od podpory nebo odrazu tedy v médiích. Abych se ještě vrátil k té hudbě, tak potom v 60. letech tedy ten Presleyho rock and roll se vlastně vyčerpal do určité míry. Tady nastupuje lidé jako Bob Dylan, ale samozřejmě pod vlivem britského rocku, například Beatles a Rolling Stones, tak se celá ta hudba proměňuje vlastně díky samozřejmě dalším a dalším technickým vymoženostem, tak který pro tuto hudbu jsou důležité, tak se proměňuje tedy v rock, který ovládá značnou část té hudební scény v 60. a 70. letech a navíc tedy se objevují takové ty koncerty v amfiteátrech, prostě na stadionech a podobně. Takže už to není jenom komorní záležitost. A kromě toho tedy ten revoluční kvas se také v těch 60. letech odráží i na procesech studentů, protože i ty americké univerzity jsou, přestože jsou velmi různorodé, na jedné straně jsou to univerzity velmi soukromé, a na druhé straně univerzity státní a mezi tím tedy řady různých stupňů, tak prostě ty studentské protesty, okupace univerzit a podobně v těch 60. letech způsobily to, že dochází k
určité liberalizaci výuky a také to, že mnoho univerzit vlastně začne přijímat do řad studentů i nejenom ženy tedy, ale také prostě příslušníky jiných menšin. Dá se říct, že vlastně ta 60. léta a ten přeliv prostě do těch 70. let ještě s vietnamskou válkou, která pak tedy v polovině 70. let končí stažením amerických jednotek a vítězstvím severního Vietnamu, tak tam se tak jako postupně ta energie těch 60. let vykrácí a ten pohled například tedy v literatuře, zejména na to vyvrcholení těch 60. let, je tam velice kritický. Já bych tady jmenoval jenom třeba několik románů. Saul Bellow ve svém románu Planeta mistra Samlera, Mr. Samlers, Planeta pana Samlera, tedy v českém překladu. To je taková velice, tam je velice hezký obraz americké společnosti v závěru 60. let. Ale k literatuře se ještě dostanu. A dá se říct, že prostě v tom útlumu, který následoval v těch 70. a 80. letech, se americká společnost vrací opět k takovému tomu materialismu, který nahrazuje určité duchovní potřeby. A potom tedy, když už mluvíme o kultuře samotné, tak tady prostě v těch 80. a 90. let dochází k proměně, kdy vlastně ta nakladatelství už nejsou řízena šéfredaktory, kteří vybírají vhodné autory a prostě kvalitní knihy, ale jsou řízena marketingovými odděleními, kterým jde především o to, aby to nakladatelství vydělávalo. A totéž se stává i, a zajímavé je, že totéž se prostě stává i ve filmové produkci, kdy taková ta vrcholná kinematografie 60. a 70. let se postupně přelévá do takových těch komerčně úspěšných velkofilmů, kde nad realitou prostě převládá sci-fi a fantasy, jako jsou filmy Avatar nebo Harry Potter, že jo, Král prstenů a další. Takže takhle bych asi charakterizoval celkový kulturní a politický a sociologický vývoj v Americe. A teď bychom se ještě podívali v přehledu na literaturu. Je naprosto jednoznačné, že teda v těch 50. a 60. letech dochází přímo k explozi teda prózy a poezie. A právě s některými těmi tvůrci se v tomto semestru seznámíme. Zajímavé je, že do 60. let tomu střednímu proudu, to znamená, já bych tady hovořil především teda o románu, společenském románu, tak tomu střednímu proudu dominují autoři židovského původu. Až budu vyprávět
Když budu vysvětlovat Saula Bellova nebo Filipa Rota, tak se samozřejmě zmíním i o tom, proč tomu tak je. Jsou to většinou teda autoři, kteří se narodili už v Americe a jako z rodičů, kteří do Ameriky emigrovali. A je to samozřejmě Saul Bellow, nositel Nobelovy ceny, Joseph Heller, hlava 22, Bernard Malamud se svými povídkami, Norman Mailer, Nazí a mrtví a mnoho dalších románů a Philip Roth. Autor třeba v Portnova komplexu. V této vlně teda, v těch převážně židovských autorů, se přeci jenom prosadili někteří jiní autoři, kteří se dnes považují za vynikající autory, jako je Vladimír Nabokov se slavným románem Lolita, Ken Kesey se svým románem Vyhoďte ho z kola ven. A tedy sfilmovaná verze Přelet před kukačtí hnízdo, strašný to český název. A další význačný autor, opět tedy nežidovského původu, je samozřejmě John Updike se svými romány Králíku utíkej, Králík je bohatý, Králík se vrací a Dvojice například, anebo a tak. Mladší generaci, opět tedy nežidovského původu, představují spisovatelé jako Don DeLillo, Richard Ford a Cormac McCarthy. A potom jsou tady teda autoři z takové té školy jižanské, kterou v předchozím období charakterizoval William Faulkner, a to je William Styron, Flannery O'Connorová a Truman Capote. William Styron je samozřejmě známý svou Sofijnou volbou, Flannery O'Connorová svými povídkami a Truman Capote svým románem Snídaně u Tiffanyho. A mezi autory afroamerického původu tedy je nutno zmínit Jamesa Baldwina, Alice Walkerovou a Toni Morrisonovou. Toni Morrisonová jako první černošská spisovatelka dostala Nobelovu cenu v roce 1993 na román Milovaná. A zajímavý jev je, že prostě v 80. a 90. letech tu literární scénu ovládají zejména teda autorky. Už jsme tam měli některé předtím, jako Alice Walkerovou a Toni Morrisonovou. A vedle nich tedy Joyce Carol Oatesová, neskutečně plodná autorka. Zmínil bych se o románu Oni, který vyšel česky a který z roku 68, tedy, který je velmi, velmi vydařený. Anne Tylerová, kterou česká scéna příliš nepřekládá. A Louise Erdrichová, která, i když má takové zvláštní, spíše německé jméno, Louise Erdrich, tak je indiánského původu. Její nejznámější je knížka povídek Love Medicine. Já si teď nevzpomenu ze živého boha, jak se to jmenuje česky. A ještě bych tedy přidal k tomu
skupinu autorů a teda prozaiků a básníků, kteří reprezentují Beat Generation, která tedy vystoupila v polovině 50. let a pokračovala určitou dobu do let 60. let. Ferlinghetti, básník, zemřel poměrně nedávno, ten v věku 100 let. A to je tedy Jack Kerouac, který je samozřejmě známý svým románem Na cestě. Allen Ginsberg jednak svou básní Kvílení, ale na dalšími básněmi. A Gregory Corso, opět tedy básník. Všichni tito básníci vyšli v češtině v hojném množství překladů. Tím by moje dnešní přednáška skončila a já se těším tedy na další hodinu, kdy si budeme povídat tedy o židovských spisovatelích v 50. letech. Děkuji vám za pozornost.